Čau Viktoriáni, naše další zastávka v Římě samozřejmě vedla k legendární fontáně di Trevi, k fontáně, která plní přání. Já tady mám dvě mince, to jsou dvě přání. Jedna mince je pro plzeňskou Viktorku, která dneska večer hraje proti AS Řím. Druhá mince je pro nadaci transplantace kostní dřeně. Držte palce, fanděte s náma. Říme mi neuvěřitelná, cestou sem jsme potkali jednak český fanoušky, samozřejmě jak jinak. Potkali jsme taky dokonce i dívku, která mi chtěla prodat lístky na dnešní zápas. Neuvěřitelný. A nakonec jsme se dostali až konečně sem k jednomu z nejstarších a zároveň nejvýznamnějších chrámů, který tady vůbec v Římě je, a to je legendární Pantheon. Tak se s náma pojďte kouknout dovnitř, jestli nás tam teda pustí. Viktoriáni, stojíme před Koloseem, legendární Koloseum. Jenom ti nejlepší z nejlepších gladiátorů měli tu čest utkat se před 50-tisícovým publikem. Byla to taková gladiátorská Champions League. No a nás dnes večer čeká fotbalová Champions League. FC Viktoria Plzeň versus AS Řím na stádio Olympico. Buďte u toho s námi.